Čau, tady já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme v Battlecatsu a dneska jdeme otvírat tady ty Lucky kapsule. Jaký jsem se mi našetřil, otevřel jsem třikrát tam v jednom eventu to a dostal jsem to, že nice. A Vojto vypadla a brzy podarka. Taky. To si ukážeme. Ale ještě dnes tady otevřeme tady těch pár. Nice. Tak. To je legenda? Jenom docela málo expo lidi, takže si to asi nedáme úplně na max. Chybí trochu expo. Počkejte chvilku. Prodej všechno, ne? No, když... 510 stalo. Co s tím uděláme? Až budeme mít na to vylepšení, tak se vám uděláme. Co tam všechno dohromady? Takhle. A prdlo, ještě neumím. 2, 4, 6, těch to. A když tam kontrolu. Nic nezále. Ne. Proč? Proč zmizel? Protože zmizel. Tak nevadí, ale to počkej, zprosíme se, kam jdu? Jdeme semhle. Proč? Jdeme do equipu. Jdeme se tady ten druhý equip. Máme si sem tady tu abersupriárku. Nice. A jdem to zkusit. Třeba. Tady se to zastavilo, dáme třeba, je to úplně jedno, jde se to hlavně jenom zkusit. To můžeš jenom tuto první. Můžu jít druhý, ale já tam nic nemám. Kolik to stojí? 4740. To vypadá, že je silný, ale... Vyčistíme tomu cestu trochu. Nice. Tak pojď. Samozřejmě takovýhle level už bych nadávno rozbitý, ale my si tady
testujeme tu Aber Super Airku, takže. Ale vypadá, že je v pohodě, vypadá, že je dobrá celkem. Docela pomalu se načítá, jakoby. Není špatná, no. Tak za to mi můžete dát like. To tak je dobrá, no. Schválně, já se zabiju tady tu bejsku prostě na jeden pokus. Tak pojď. Nedávej tam ty krokodýly. Podle všeho to vypadá, že ubírá 5000. Podle mě ubírá 5000, nevím, nejsem si jistý. Tak, ale teď. Si máme tady ten equip. Tady ne. Tady taky ne. Tak. Jdeme sem. Jdeme sem. Tak pomy. To taky nevím, co je. No to jsem neměl. Já teď mám nějakou blbečka na motorce. Je to silný. Ta motorka? Co? Mě to dalo na hit. Barák jako, ne? Co po to je, co nekoukám? Ještě mi můžete napsat, jestli ten ubrák, který jsme dostali a teď jsme ho testovali, jestli je dobrý. Podle toho se rozhodnu, jestli se hodám do equipu nebo ne. Čarnok asi porazil, teď bych tam dal možná legend. A vypadá to, že jsme to porazili. Takže druhý díl se dáme v dalším videu, pokud ten event nezmizí do té doby, ale neměl by, tak měl. To bylo všechno, vy můžete dát like, můžete dát odběr, sdílejte to a svůj vole. A uvidíme se u příštího videa, takže zdarec. Yeah.